Kdybyste se zajímali o komunikační systémy v autě, zjistili byste, že jejich výrobci se snaží o to, aby minimálně zaměstnávali pozornost řidiče. Dvojnásob to platí u BMW a jeho systému eDrive. Jenže co na plát, když to není v češtině? Že to pak může být vymyšleno sebegeniálněji a pozornost vám to stejně ubírá. Mám za úkol nastavit, aby mi při doteku páčky 3krát blikl blinker a při odemykání a zamykání vozu jednou zasvítila směrová světla. Tak schválně. Jak dlouho mi to bude trvat? To jsem sám zvědavej. Chtělo by to změnu. Jak dlouho by to asi trvalo, kdyby BMW umělo česky? Vyzkoušíme. Ani výhledově se zatím nepočítá přímo od výrobce s počeštěním systému. Proto musí přijít na řadu zlaté české ručičky. Jen tak pro zajímavost. Systém eDrive obsahuje 29 000 slov a frází. Zrovna teď všechna postupně dostávají českou podobu. Doba instalace nepřesáhne 3 hodiny a instalujeme na místě určeném zákazníkem. Vzhledem k tomu, že všechna BMW od roku 2010 jsou vybavena harddiskem, jsme v tomto případě bez omezení. Můžeme české menu nainstalovat kamkoliv. A dokonce i do nového modelu řady 5 GT a do nového modelu řady 7. Garance jsou ze zákona 2 roky a po roční kontrole garanci rozšíříme na roky 3. Tak teď si to dáme znovu, co říkáte? Potřebuju, aby mi auto dalo 3krát znamení o změně směru jízdy a aby mi bliklo, když ho zamknu nebo odemknu. Podstatně jiná spolupráce. Čeština je prostě čeština. Dřív jsem se sice taky snažil spoustu funkcí nastavit, ale po chvíli tápání jsem toho nechal. Teď je to jiné. Teď mě to baví. Teď svému autu rozumím. Zkuste si na dovolené vybrat v restauraci z jídelního lístku třeba v turečtině. A u aut je to stejné. Kde chybí znalost jazyka, přichází intuice. A to pro bezpečnost provozu určitě není dobře.